Nazdar lidi, zdravím vás, Koubás, a my jsme teďka na serveru, který se jmenuje Crazy Craft, je teďka nově spuštěný a my tady máme, už jsme u parcely, který vlastně brokolo. Tančící Minecraft, oh ano, yeah! Máme tady Minecrafta, který drsá. A určitě je to nádherný, to je, tyjo. Našel mu jabka. My jsme našli pravýho Minecraftáka, hustý. Já tady čtu hezký komentáře, brokolo, zabij mě po lese. No. Takže to je super, jenom vám to chci tady říct, že my se máme čím chlubit. Jsme tady s pravým Minecraftákem. Stojím vedle něho, jo? No tak asi vy nevidíte. Jo, vidím. Nestojím se zadu, jakože něco chci to. Ano, ano, jasně. A ale jde už pryč, ať neotravujeme, nebo něco. Jo. A teď už je tady dost lidí, co ho otravuje totiž. Přesně tak, takže my se vracíme domů a teda chceme říct, že hrajeme na tomhle tom serveru a potkali jsme tady na Minecraftáka, můžete jim vidět i souřadnice, ale ten tu pozemek se právě podražil. No prostě byl ve dražbě a někdo ho koupil a teda tenhle ten pozemek už někomu patří za 1700. Takže se s váma loučí Skuba z Crazy Craftu a i Nikol. Čau. A i Brokolo. Čau. Ahoj.